Valdštejna. Tento palác je první monumentální stavbou raného baroka. Byl vystavěn v letech 1626 až 1630 na místě bývalého Trčkovského paláce, 26 domů, 6 zahrad, 2 muzikálů a 1 paláce. Na stavbě paláce se podílelo mnoho italských stavitelů, umělců a architektů, mezi které patřil například Giovanni Peroni, Niccolò Sebregioni a především italský malíř a štukatér Baccio di Bianco. Řekněme si taky krásně, co o samotnému stavě Albrechta z Valdštejna. Albrecht se narodil v roku 1583 do velice chudé šlechtické rodiny. Po předčasné smrti obou rodičů se ho udělali ho svým Schumbergu. Po Schumbergu byl vyučil základní školu, poté vystudoval gymnázium v Olomouci a poté se vydal na německou univerzitu, z které byl však velice